Do hlučínské části Bobrovníky se sjeli mladí dobrovolní hasiči. Dneska se u nás v Bobrovníkách koná 10. kolo hlučínské ligy mládeže v hasičském sportu a součástí toho je i pohárové a soutěž o pohár starosty sboru dobrovolných hasičů v Bobrovníkách. Do dvou sekcí se sjeli více jak 30 týmů. Kategorie mladších je tady 15 družstev a starších 16. Družstva jsou z okolí, které pravidelně běhají hlučínskou ligu a je tady ještě Těrlicko Hradiště, taková známá náma přivítali. Závod probíhal podle standardních pravidel plus jeden obor navíc. Klasicky se soutěží v požárním útoku, v štafetě dvojic a specifikum bobrovnické soutěže je uzlová štafeta. Závodníci se maximálně soustředili na svůj výkon a zúročení všeho, co pilně a pravidelně trénují. Dětskám to jde skvěle, trochu nám počasí nepřeje, sprchlo, ale snad to bude všechno dobré. Děcka jsou nadšené, soutěží ve všem, s plném nadšení a snad jim to všechno klapne. Promědlivé a deštivé počasí soutěž stěžovalo, ovšem dívky a chlapci jeli, jak se říká, na plný výkon. Kategorii mladší žáci v pohárovce. Na prvním místě se umístilo Těrlicko Hradiště, na druhém místě Bobrovníky, na třetím místě Vřesina. V kategorii starší žáci v pohárovce na prvním místě Bobrovníky, na druhém místě Těrlicko Hradiště a na třetím místě se umístil tým z Děhylova. Tímto bych chtěl i poděkovat celé jednotce sboru dobrovolných hasičů, celému výboru a i všem nadšencům tady, co nám přišli pomoct a podílejí se na přípravě a průběhu soutěže. Taky bych chtěl poděkovat všem sponzorům, co celkově podporují náš sbor celoročně a hlavně městu Hlučínu, kteří se o nás taky dobře starají. Z Hlučína Bobrovníků Radana Doležilová.